Nějaký bony? Bony, potřebuješ bony? Já bych potřeboval nějaký ty marky. Tak pojď. Já chci zpátky jenom svoje peníze, kamaráde. Víš co, vrať se do Pralisa, dokovat je čas, jo? Cože? Což to řek? Ale klídek, já ti něco poradím, jo? Já ti něco poradím. Víš, vrať se domů. Víš, jak tady furt oblejzáš, tak by si tě třeba některý kluci mohli sklíst s fízlem a tu by ses nedat domů vrátil se nevkou, že ne? Co? Že ne? Čau, Vicky. Čau. Potřebuju najít toho kluka, co mě okrad. Ale nestrkej pracky, kam nemáš. Mohl bys o ně přijít, rozumíš? To má být výhruška, nebo co? Lídek, počkej, Lídek. Jestli tady nemáš úplnou bramboračku, mohl bys na to přijít sám, rozumíš? A padej domů, Burane!